Židenice Žabovřesky. Nad městem plane loď, sví se a křičí ohnivá. Manželství ano, nervy, píchání peníze ano, je podzima proud, skoro kal, smíká stromy, válí po zemi kaštany. Těhotná jsi úplně ze všech nejkrásnější. Pojď, uděláme ohníček mezi červenými domy na poušti pod svahem Brno, Židenice nebo Žabovřesky, to je jedno. Bydlet můžeme kdekoliv, kde zavlaje tvé záplatované pyžamo. Pak jsme se rozdělili. Potajmu jsem se z domu vykradl pít, ovšemže naposledy. Okolo stojícím to bylo jedno. Moje 11letá dcera ale chce, abychom se z Brna vystěhovali už do Vánoc. Škoda. Za kopcem právě začíná rally Dakar a slunce z písku jiskří. Už za kopcem pochodují velbloudi.